Krásné dobré ráno, Eda Kožušník z běžeckého klubu Prostě běž. A dnešní video pro zářivky, tedy pro ty, kteří začínají kurzem rozběhní se schůze za 28 dnů teď v září, je takové spíš instruktážní a technické. Kamarádce chodí maily, mně ne. Kde je chyba, Edo? Pojďme si to postupně zodpovědět. Není to moc velká komplikace, hlavně se týká seznamu. Takže ještě jednou dobrý den. Dnes je větrno tady v Belgii, v evropské čtvrti v Bruselu, v parku, kde pravidelně běhám. A to dnešní video je instruktážní pro zářivky, tedy pro ty, kteří začínají běhat toto září. 31. začíná, srpna začíná náš běžecký kurz příští pondělí. A většinou se to nedoručování mailů týká schránek seznamu. Takže si s tím vůbec nelámej hlavu, většinou ten mail padá do takzvané hromadné pošty, newsletterů a nebo složky spamu. Takže ve svém mailovém klientu na telefonu nebo na počítači se mrkni právě do těchto složek a povol našemu kurzu rozběhni se schůze za 28 dnů přijetí pravidelných každodenních zpráv, tedy instrukcí toho, co tě čeká ten den následující. Pokud si nejsi jistá, jestli jsi zaregistrovaný, tady nahoře nebo dole pod videem je link. Pokud si nejsi jistý nebo jistá, tak se zkus zaregistrovat znovu a ten systém tady na to, na té obrazovečce je to vidět, ten systém ti řekne, že už jsi třeba zaregistrovaný, že si můžeš třeba změnit preference, anebo nejsi, tak se rovnou zaregistruj. Takže problém, že ti nechodí maily, většinou bývá u providerů Seznam, e-mail a některých dalších. Takže mrkni do hromadné pošty, spamu a nebo newsletterů. A doufám, že jsi už projel všechny videa, že jsi se stala členem našeho běžeckého klubu. Připoj se do našeho běžeckého klubu na YouTube kanále a projed si všechny videa. A doufám, že už máš nakoupenou běžeckou kupičku. Takže krásný den, přeji a ti to běhá. Už za chvíli, v pondělí.